Hello, tak máme poslední den před cestou do Santiago de Compostela. A jsem trošku nervózní, jenom lehce, protože jdu sama, tady z Porta, bude to na 12 dní a ujdu asi 250 kilometrů až do Španělska. A jo, takže tady jsou ještě nějaké věci, které jsem si nedala do batohu. A toho se brát se mnou nebudu, i když by mi to možná v nějakých chvílích docela pomohlo. Ale tohle je víno a bomboška pro rodinu, který teďka bydlím, která mi pronajímá byt. A tady je batoh, do kterého všechno dávám. Je to 30-litrový batoh a většinu místa zabírá spacák. Batoh je spacák, mám půjčený od Káti, od holčiny, co jsem jí potkala na jedné večeři tady v Portu a je z Hradce a bydlíme od sebe pár set metrů. A předtím jsme se neznali, takže děkuju Kátě za to, že mi půjčila věci. A tak jo, já se zase ozvu. Čau. Tak je 1.2.2023 a tohle je první den mojí cesty do Santiago de Compostela. Koupila jsem si svůj cestovatelský pas. Budu sledovat tyhle, no vypadá to jako sluníčko, ale je to mušle, tyhle mušle. Na cestě do Santiago. Teďka jsem v Portu, takovýhle krásný katedrály, která se jmenuje Se. Takovýhle náměstí. Tam je docela pěkný výhled na město. Tak jo, ještě čekám na Davida, protože první den půjde kousek se mnou. Tak jo. Tak na dnešek už mám splněno ve svém cestovním pase. Mám druhé razítko, Matouzín už. Z pláže, kam vlastně jsem chodila surfovat. Stále v Portu. A odnáším si ještě odznáček a na katedrále, nebo v katedrále Se a jsem si koupila tu mušli. Takže už mám všechno, co potřebuju. A pokračujeme dál. Tak mám za sebou asi 14 km a před chvílí mě zastavil pán, jen tak z ničeho nic, a dal mi tohle. Můžu připnout pak na batoh, už budu mít vlastně třetí věc na batohu hnedka první den, tak uvidíme, co bude poslední den. Okay. Tady se mnou krásný Atlantik. Tak čus. V Česku sníh, tady písek. Tak dneska už to mám za sebou, asi 24 km. A kolik zbývá do Santiaga? Jenom 247, no tak to je pohodička. A Porto 23,6, dobře, tak 23,6 přesně. A teď si to budu kráčet už jenom do postele a na véču tímto směrem. Jo, je to tady pěkné.
A tady to je výhled na moře a skoro na západ slunce. Mám toho plný kecky. Jo, ani nemůžu dělat tohle. Mě bolej nohy. Teď už vím, proč lidi říkali, že brát si nový boty fakt není dobrý nápad. Už vím proč. Tak jo. So, it's the second day and we are in Villa do Conte. Sitting in like a park or something by the river. Here with Hannah. Hi. And we are taking a lunch break because we are a bit tired. It's just second day, but we have already some blisters on our feet, so that sucks, but that's how it is. That's just how it is. Tak druhý den, dneska nebyla úplně nejzáživnější cesta. První část jsem šla s Hanou, s Němkou, co jsem potkala v hostelu včera. A tak to bylo fajn, to jsme šli pobřežní cestou. A dneska jsem vlastně přešla, bo ještě úplně ne, kamion, ale přecházím na tu vnitrozemní cestu. A dneska to nebylo značený, takže jsem musela jít z Google Maps a kde je vidět, že prostě jdu vedle silnice, takže to není nic moc. A potkala jsem vlastně dva páry. Bydlej v Miami a jsou z Jižní Ameriky. Takže dneska to bylo hodně ve španělštině, takže jsem toho moc nerozuměla. Ale aspoň něco, no. A docela mě dneska bolí noha. Teprve druhý den už mám jeden puchýř, který se začíná zvětšovat. A taky mě bolí jako vnitřní ploska nohy. No. Takže nic moc dneska. To jsem si to úplně neužila, jenom tu první část. A pak to, že jsem šla vlastně s lidma, co bydlejí v Miami. Takže hustý. Ale už se těším, až dojdu do hostelu, což by mělo být za nějaký 3 kiláky, no tak že tam dokulhám. Už nemůžu! Kill me or carry me into the hostel. Tak jsem došla na můj druhý hostel. Taková farma. Co zajímavý. Tak konečně. Now two in a bed, but just one person. You have his butt in your face. Yes, I know. Please don't. Please don't. Just don't. Sorry. That was just the inside camera. Dobré ráno. Tak to máme třetí den. A teďka jsem v kuchyni na ubytovně v městečku Leeds. A to, co za hluk možná slyšíte, je tady přístroj, co nasává vodu, protože je tady hrozná vlhkost ve vzduchu. A teď jsem teda v kuchyni. Je to vidět? Jo, je to vidět teďka. Docela velká. A včera jsme tady u tohohle stolu měli večeři. Bylo to boží. Měli jsme fish stew, teďka nevím, jak je to v češtině. Prostě rybu s bramborama se zeleninou a v takový jako, máte takovou
něco jako polívku. A předtím jsme měli ještě takový typický fazole, tady portugalský, s tuňákem a s vajíčkem, takový salát, prostě bylo to super. Připravili nám to tady dobrovolníci, co se tady o nás starají, a vlastně jsme si povídali, zjistila jsem, že oni taky chodí vlastně Camilla na další trasy a teďka si tady dávají takhle přestávku a pomáhají nám, co tady procházíme. Jsem tady ještě s jednou holčinou z Německa. Jak jinak, je tady spoustu Němců, němčina se hodí. Vybral jsem si dobrý jazyk. Takže jsme tady jenom ve dvou, takže nám připravili večeři. A tak to bylo super. A vlastně dobrovolníci jsou dvě Portugalky. A jedna bydlela v Německu chvíli, takže si tady povídala s tou druhou holčinou, co taky jde, Camino. A pak dvě Brazilky a jeden Francouz, který mě ubytovával a neumí moc anglicky, takže to jsem měla prohlídku ve francouzštině. Tak jo. Tak další report zase někde na cestě dneska. Podívejte na to. Už to začíná být trošku lepší než ve městě. Krása. Pole a pole a pole. A nohy mě bolej, hlavně ta slepá svině. Miami skupinka again. Slyšíte tu španělštinu? Už jen 198. Oh yeah. Tímhle směrem se jde do Španělska. Oh yeah. Follow the shells and yellow arrows to Santiago. Limao a kostel. Neste mě někdo, prosím. Tak tady v tom bazénku se prý v létě omývají nohy. No. A jdu podle šipek dál. Omývat si nohy budu až v hostel. To je horké. V té horké sprše. Už se na ní těším. Tak třetí den, trošku nestíhám dneska. Takže jdu takhle za tmy. A není to nic moc. Že bych tam byla ještě asi 3 kiláky, 2 kiláky, nevím. Asi 35 minut. To prostě do sprintu. Snad. Tak čus. Tak tohle bylo v městě Tamel, asi 80 km od Porta, moje ubytko dneska a včera. A přišla jsem už trochu za tmy, nebo spíš za úplný tmy, takže dneska vyrážím už v 8, nebo už v 8, no. Prostě v 8, dřív o 1,5 hodiny. Doteď jsem vyrážela o 9:30, tak dneska dřív, abych už došla do dalšího města, které je Ponte de Lima, je to 25 km.
abych došla už včas a ze světla. A tahle vesnice nebo městečko je kousek od města Bartluž, kterým jsem procházela, a mají tam takovou tradici, takovou legendu s tímto kohoutem, takže tady můžete vidět úplně všude tohle kohouta. A další kohout. Tak. Tamhle je kuchyň, jídelna, více kohoutů. A tady možná se už díváme, kde jsem. Takže vyrážela jsem odsaď. A jsem tady. A dneska jdu sem. Ponte je most. A takhle budu pokračovat. A španělská hranice už. Až do Santiago tam nahoře. To ještě chvíli zabere. Čas na oběd a na provětrání nohou. Tak dneska je čtvrtý den a jdu dneska do města Ponte de Lima z městečka Tamel. Je to dneska 25 km a vidíte, že mi ještě zbývá 9, takže krása, už tam skoro jsem. A dneska ta krajina je fakt krásná. Šla jsem vesnicema, polema, lesy a tak dál. Akorát je to teda většinou po asfaltu nebo po těch kostkách, no. Takže dlažebních kostkách, takže nic moc. Na nohy bolavý a tak. Potřebuji hrozně srát a ještě mi zbývají necelý 2 hodiny do města. Já se asi poseru. Jdu do hrozného krpálu. Zajdu se od trasy asi necelý 2 kiláky. A jestli ta kavárna, do které jdu, nebude otevřená, tak se asi poseru. Oh, 1 kilák. Bolí mi nohy a záda a nohy a záda a musím jít a jít a jít. A už jenom 1 kilometr. Spíš víc. To je jenom po ceduli Ponte de Lima, začátek města. Vítejte v městě Ponte de Lima. Dneska budu přes tenhle první most na ubytko a zítra po tamhletom kamenem dál a dál a dál. Tak 4. den si dopřávám trošku větší luxus. Můžu si vybrat dokonce, jakou chci postel. A když mi bude zima, tak se můžu vzít 4 peřiny, protože minulou noc mi byla zima. A mám to tady celé pro sebe, kde se rozsvěcí tady. La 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 la, la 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 la. Pardon, jsem hrozně unavená. Dneska jsem ušla podle mě tak 27-28 kilometrů. A bohatě mi to stačilo. A nemám už žádný jídlo s sebou, takže musím. Mějte na tu krásu. Sjela jsem to dneska přes západem, výborný.
Takže půjdu tamhle, jak je ta kaplička, tak vedle je restaurace, tak asi se tam půjdu něco dát. Ale teďka si dám pauzu na chvíli, protože umírám. Krásný kamenný most v městě Ponte de Lima. Krásný. Krávy, se vlastně povídáte. Jak mám projít tohle kurňajs? Tak dneska se mi poprvé hodějí nepromokavý boty. Hurá! Ještě je mám. Vždycky to není jenom krásnou přírodou, občas je to i pod mostem. Halo! Halo! Tak dneska už to začíná být celkem do kopce. Můžete vidět možná. A teď jsem šla pod tam tím mostem za mnou. Bylo takový jako cool, ale radši les nebo něco, nějaká příroda. A teď jdu vlastně lesem, takže a už by to mělo být lepší. Ale kopce budou a budou dál. A já je všechny vyšlapám. Snad. Jde se do města Rubiáš. Píše se to s takovým a nad ním je klička, takže trošku horší na vyslovení. A dneska to má být nejkratší úsek, který jsem zatím měla. Má to být kolem 17 km a já jsem většinou chodila přes 20. Takže už mám asi 7 za sebou, možná 8. A je kolik? Asi půl 11. Takže krása. Za chvíli bude pauza na oběd. Budu mít své oblíbený sendviče s borákovým máslem zase, ale už mi došly toasty. Takže buď budu mít další na něco jiného, anebo to samý a musím si koupit toasty. Ale ještě mám nějaký borákový máslo, který potřebuji dodělat, abych měla o trochu lehčí batoh, ale asi to úplně nepomůže, no. Tak jo. Právě jsem se namazala nohy Niveou. Promastila, abych neměla tolik puchejrů. Tady na patě mám asi 3-4. Tady další a na druhé noze. Mám tady mezi prstama jeden. Můžete vidět, ten je v pohodě. Ale tady na té patě to fakt je na prd. A tohle už se začíná podle mě léčit, takže dobrý. Teďka zkouším poprvé náplasti. Předtím jsem to měla bez nich. Tak uvidíme. Nevím, co fungují. Internet říká spoustu věcí. Já nevím, čemu mám věřit. Tak jdu zkusit všechno. Tak. A dávám si pauzu před stoupáním. Pak to prostě bude krpál. Jsem po kafi a po pastel de nata, takže bych měla mít víc energie. Dám se dlouhou pauzu. No. 5. den dneska, jsem skoro v půlce. A jdu dneska z města. Ty, proč si vždycky nemůžu vzpomenout, když natáčím video. Z města Ponte de Lima, kde byl ten krásný kamenný most. A teďka jdu do města Rubiáš.
A za mnou je šipka, která ukazuje směr cesty. A hádejte, jakým směrem ukazuje, dolů nebo nahoru. Protože to popisuje dneska celý den, vlastně jak ta cesta vypadá. Strmě nahoru. Let's do this. Woo! Let's do this. Dneska jdu doslova po hordě šutrů. Koukněte na to. Jak kamzík dneska jsem. Skáču po kamerech do kopce. Ale koukněte, co je zatím. Kříž s hromadou kamení. Není to jen tak ledajaká hromada kamení, ale vlastně poutníci si na začátku cesty najdou nějaký kámen, který představuje třeba nějaký starosti, obavy, a pak to takhle na nějakém místě nechají odložej a vlastně tak se zbavějí starostí, nebo třeba astma a tak. Záleží. Nebo se zbaví spodňáru. A tak dál, a tak dál. Tak jo. Ahoj, malička. Hurá, už jsem skoro na úbytku. Dneska v rekordním čase, budu tam asi ve 4:45, o 4:30. Skvělý. Juch. Ráj Coury. Řeka Coura. Ach jo. To je něco o Římanech zajímavého. Teďka je ráno 6. dne a tohle bylo moje úbytko na 5. noc. Takhle vypadá okolí, je to v městě Rubiáš. A teďka ráno je pěkná kosa, takže mám rukavice. Jsou 4 stupně, takže mě mrzne ruka, to natáčím jenom s jednou rukavicí. Je takhle krásné graffiti. Street art. A jde se na to. Potkala jsem na tomto ubytování jsem potkala paní z Holandska, které bylo asi k 60. A jde taky poprvé, takže jsme byli jenom 2 na ubytku. A pak jsme potkali, když jsme šli včera asi v 7 na véču. Miami, rodinku moji druhou, takže dneska asi potkám na cestě, ale oni vyrážejí tak kolem 9. a já vyrážím už teď je 8, takže trochu dřív, protože dneska mířím do města Valença, který je fakt nádherný. Má kolem sebe, to přetočím na sebe, má kolem sebe takový hradby, co bývávaly v Hradci Králové, ale teď už nejsou. A uvidím, jestli budu spát tam, anebo v městě Tui, který je vlastně na hranici se Španělskem jestli to nebylo slyšet, teďka projel auto. Takže už se jde do Španělska brzo, no. Tak jo. Dneska to nebude tak záživný jako včera, dneska půjdu jako po silnici, možná po polích a je to asi 19 km, včera to bylo 18, myslím, takže to bude podobný, ale nebude to snad tak náročný, protože to nebude do kopce. Tak jo, buon camino, buon camino por mim. Vidím přes takovýhle starodávný kamenný mosty. Krása.
Jenom jsou 4 stupně, takže je mega kosa. Možná jsem měla chvíli ještě počkat, ale no nic. Hurá, pryč ze silnice. Bom caminho. Let's go! Vamos, vamos! Kráva s obříma parohama. To je další. Jo. Jsem se bála, abych ji nevylekala, aby se nerozběhla. A nepíchla mě jedním ze svých obřích rohů. Tak je právě 6. den mé cesty a nacházím se u tohohle krásného Alberg, téhle krásné ubytovny. Všechno je laděno do modrožluté a vedle této ubytovny je tenhle krásný ukazatel. Tak, tady je vidět, kolik mi zbývá do Santiaga. 135 kilometrů. Tady vidíte další města. A tady je Porto. Takže je vlastně vidět, že jsem přesně v půlce. La mami la tiene en tu rodilla. Oh. Wow. Tienes que ver para allá que puede. Takhle vypadá město Valença. Má to vlastně stejné opevnění, co má Hradec, akorát tady to je zachovalý. Super. Opouštíme město Valença a i Portugalsko. Mám fajn. A jde se po tomhle mostě do Španělska. Hurá. Tak teďka mám jednu nohu v Portugalsku a druhou ve Španělsku. Oh yeah! Španělsko? Portugalsko. Španělsko? Portugalsko. Miami family. Yeah! Tak dneska jsem se probudila v městě Tui a už ve Španělsku. A dnešní další zastávka je Porriño. A tohle je chodba mého hostelu. Alberg de Tui. Je 8 hodin, ale venku je tma. Ne jako v Portugalsku, kde je hodinu míň. Víte? Takže se mi moc nechce ven, protože tam tma jak v pytli. Tak, dneska je 7. den, dneska jsem moc nenatáčela, protože jsem potkala Julii na cestě, hnedka na začátku, tak jsme šli spolu. A teď jsme ve městě Mos, což je kousek za městem Porriño, kam jsem chtěla původně dojít. Je to tady moc pěkný, je to určitě klidnější, taková vesnice a já si dávám na verandě sváčů. A možná si pak zajdu ještě do restaurace na něco pořádného. Uvidím. Protože je teprve 5:30 nebo 6, takže ještě je čas.
Tak už jsem skoro ve městě Redondela. V takovýchhle krásných horách. A tamhle v dále, jak je ta další hora, tak tam je, vypadá to jako jezero, ale je to moře. Takový záliv velký. Může se to vidět? Tak tamhle k tomu zálivu. Hurá! Tak takhle vypadá městečko Redondela. Tam můžete vidět viadukt. Je takový pěkný dřevěný most. A já si tu teďka kráčím směrem záliv, který ještě je odsud není vidět. A my po té cestě tak uvidíme, jak to tam bude vypadat. Tak tohle je záliv severního Atlantiku v městě Redondela při západu slunce. Není to vůbec špatný. Tak, tohle bylo moje ubytování 8. noc. To je vlastně taková věž, jmenuje se to Casa de Torre. Torre je věž, Casa dům. A vyspala jsem se krásně, bylo teplo, takže super, ale kuchyň nebyla vybavená, takže včera k večeři jsem si koupila takový tuňákový taštičky v supermarketu, který byl tamhle tím směrem. A na ubytování nás bylo docela dost, myslím, že tak 12, což je rekordní počet. A dokonce jsem slyšela jednoho Čecha, ale nepozdravila jsem ho, že bylo ve vedlejším pokoji, jsme se ani nepotkali. A jakým směrem dál? Tak dávám si pauzu v městě Arcade, tohle je můj oběd, nebo zatím půlka, asi si dám 2 toustíky. Už jsem to docela dlouho neměla, takže už mi to neleze krkem. Takže je to toast s burákovým máslem. A k tomu mám sušené švestičky. A takhle to tady vypadá kolem. Sedla jsem si takhle k vodě. Trošku to tady smrdinka. Blátíčkem. Asi už vidíte proč. A pak půjdu přes tamhle ten most kamenný. Dál a dál. Tak jo? Zdravím z 9. dne. Tak takhle vypadá moje ubytko. Jsem na pokoji sama, ale ve vedlejším pokoji je asi minimálně 7 lidí. A z toho 2 Češi, s kterými jsem dneska byla na večeři. Jirka a Káťa. Jirka slavil 58. narozeniny, takže nás pozval na sklenku vína. Nakonec to byly 2 a dokonce i večeře. Takže zítra budu mít asi velkou snídani, anebo si to hodně ponesu batohu, protože jsem se nakoupila pěkně na svačinu, na snídani, jsem trošku, to dělají ty 2 sklenky vína. Nakoupila jsem si svačinu, to jsem snědla, a pak ještě večeři, tortilu, tedy typickou, což je vlastně takový, vypadá to jak velká omeleta, tlustá. Takže je to s bramborama, s vajíčkem, s cibulí, možná nějakým masem. A pak jsem si ještě koupila na zítra jakoby oběd, což je poke bowl, quinoa se zeleninou a s lososem. Takže uvidím, co s ním zítra k snídani, protože teď už hlad nemám, už jsem to snědla dost. A když tak se to ponesu prostě sebou. Tak je. Prostě nějaký Češi, ty. To bylo krásný. Pokecat si prostě o všem možným, říct všechno, co máš na jazyku, protože v těch jiných jazycích to prostě nejde tak od ruky. Tak ještě pak zítra ráno asi natočím 10. den. Zítra ráno už bude 10. den, ty brďo. Už jenom 3 dny. Natočím, jak to vypadá zvenku. To ubytování je tady pěkný. Tak jo, tak čau. 8:05. Vidíte, jaká je ještě tma. Takže to, co jsem chtěla natočit, ubytko není moc vidět, ale
takže tady jsem přespala. Je to hnedka vedle kolejí. Tamhle je nádraží. Ale bylo to v pohodě, občas se trošku zatřásl dům, když kolem projel vlak, ale bylo to v pohodě, nic jsem neslyšela, takže jsem spala jak zabitá. A tak no, východ je až 8:40, takže teďka to bude za tmy trochu. Nedá se nic dělat. Tak jsem dorazila do centra Pontevedra, to je takováhle krásná katedrála. Je malinká, ale pěkná. A uvnitř paní mi dala razítko a pak mě přesvědčila koupit si magnetek, tak mám magnetek za 5 éček, trošku dražší, ale tak byla strašně hodná. Ještě mi to tam ukázala trochu vevnitř a mluvila na mě, se mi něco vysvětlovala o té katedrále, ale moc jsem toho nerozuměla. Protože to samozřejmě bylo španělsky a pak mi popřála hodně štěstí, objela mě a tak jsme se takhle rozloučili hezky. Tak jsem dorazila do albergu, který mi doporučil Pavel Horák. Je to tady moc pěkný, ale bohužel je to zavřený. To napsaný na dveřích, ale je to obrovský komplex, má to 10 hektarů. A takhle to teda vypadá. No, tamhle na dveřích mají napsaný, že mají zavřeno, takže nic. Tak si dáváme sváču, nebo takový oběd. Chleba se sýrem, co jsme si koupili včera. Je to fakt dobrý, domácí chleba, domácí sýr. Jsme kousek za městem Padrón, nebo možná ještě ve městě. A zbývá nám kolik kilometrů ještě? Do Santiago asi 25 a místa 11. Tak jo. Tak nám zbývá posledních 7,5 asi kilometrů. Jdeme takhle po tmě, aby jsme stihli mši. A možná i obídek zadarmo. Tak jdeme s Jirkou tady a Káťa je někde před náma vepředu, tak třeba ji dohoníme. A vidíte tak nějak to, co vidíme my, takže skoro nic, nebo my vidíme trošku líp, protože to foťáku to úplně není vidět tak dobře. Ale no, jsme skoro tam. A to je přitom 8 hodin. To je přitom 8 hodin. Tak jsme konečně v Santiago, tady jsme se stavili pro naše certifikáty. A prvních 10 lidí, co dorazilo, tak dostalo voucher na oběd zadara, takže jdem na oběd. Tak jo, takže dneska je poslední den, už jsme v Santiagu, už teda docela dlouho. Dorazili jsme o 9:30 a protože jsme byli mezi prvními 10 a v kanceláři do 10 hodin, tak jsme měli zadara oběd v 5hvězdičkovém hotelu, takže docela nebylo to špatný. A teďka už čekáme na to, než půjdem do baru a trošku to zapijeme. Ale si to nebudeme přehánět. A za mnou tady vidíte tu slavnou katedrálu Santiago. A tak. A před chvíli jsem se potkala s mojí Miami family. Tak možná nás teďka jdou na mši, na který my jsme byli už v 12 a teď bude 7:30, tak oni jdou teďka, protože dorazili později. A my tady s Káťou. A
čekáme teda, až půjdeme do té hospůdky, a kde budeme ještě s Jirkou, s kterým už jdu taky pár dní. A s Tomášem, kterýho jsme potkali dneska, byl s náma na té večeři, bylo nás tam 5, bylo nás 5. A 4 Češi z toho a 1 Španěl. Takže půjdeme za Tomášem, za Jirkou, pak do baru a možná ještě tam přijdou další teda lidi. A 2 holčiny z Chorvatska, který se mnou měli jít poslední 3 dny, ale protože jsem se přidala tady Kátě a Jirkovi, tak jsem šla trochu rychleji, tak nám nestačili, tak se možná potkáme dneska. Okay. Takže se. Tak tohle je poslední hostel na cestě. Mám tady všechno, nebe, mraky, trávu, les. A tamhle jsou pokoje. A tamhle je Káťa. Ale seš tam červená za červenýma dveřma, takže seš jak chameleon teďka. A ještě natáčím poslední video. Dobré ráno. Si dávám čaj. No, už se jede dom. To smutné. Tak, tady můžete vidět věci, co jsem s sebou měla na pouť do Santiago de Compostela. Není to úplně všechno, protože jsem to teďka se sbírala zase ze všech šuplíků, kam jsem to uklidila, když jsem vyklízela si věci. Takže možná by to mohlo být tak 90% na to, co jsem měla sebou. Takže, co to tady máme? 2 mikiny, 1 teplejší a 1 méně teplá. Takže to jsem, vždycky ráno jsem měla tuhle tu teplou a pak jsem si změnila na tuhle méně teplou, když bylo třeba 16 stupňů přes den. Tady mám 2 legíny, tyhle jsem nosila přes den a tyhle jsem měla pak na spaní. A nebo když jsem prala tyhle, tak jsem si vzala pak tyhle druhý. Tady tílko, to je když mi byla fakt kosa v noci, což byla párkrát. Tady mám sportovní triko, jsem nosila jako pyžamo. A tady mám ještě termo, který jsem nosila přes den. Tak ještě co tady mám z prádla, 3 kalhotky, možná by mi stačily i 2 podprdy, možná by mi stačila 1. Šiltovka, důležitá věc, že bylo vedro, i když byl únor. A rukavice, ty se mi hodily ráno, šátek jsem taky hodila ráno a čelenku, to jsem taky využila většinou ráno a pak jsem přehodila právě na kšiltovku. Bunda, ještě, že jsem si vzala jenom tuhle 1 tenčí bundu, protože jsem uvažovala, že si vemu ještě 1 teplejší, ale nakonec jsem zvolila dobře. Měla jsem teda štěstí na počasí, tak nevím, jak by to bylo, kdyby pršelo. A pak jsem měla ještě pláštěnku, takovou malinkou, asi v rozměrech zhruba takto, kterou tady nemám, tu už jsem vyhodila. 3 ponožky, a myslím, že 3 byly fajn, protože na té cestě je super, když si vyměníte i přes den ty ponožky. Takže tyhle 2 jsem nosila přes den na chození, tyhle jsem měla na noc, když byla kosa, což, jak už jsem říkala, často byla. Tady je moje jídelní sekce. Měla jsem tuhle skládací lžičku z Dekáče za 50 korun a tuhle taky skládací krabičku, možná to teďka není vidět, ale jde takhle roztáhnout. Pak jsem sebou ještě měla 2 takový ty uzavíratelné pytlíky a do toho jsem si taky dávala jídlo. Tady je ten nůž, ten jsem si koupila v Portu, ten se taky docela hodil. Tady to je ručník skládací, super. No, jako příjemný na utírání moc není, ale byl super na prostě skladnej. Tohle je šňůra na prádlo, taky taková jako chytrá. Tak tu jsem použila asi 2x, 3x. A vlastně, co jsem ještě třeba do koupelny věci, tak
kartáček, pasta, to jsem měla tady větší. Nůžky, ty se hodily právě na propěchování, jak se to jmenuje teďka, blisters, zase to umím fajně, jenom jen to v češtině, puchýřů. A přelepovala jsem je teda ze začátku touhle náplastí, ale to nebylo nic moc, tak jsem si pak koupila takový speciální přímo na puchýře s takovou hojivou jako hojivými polštářky, tak to bylo super a to tady už nemám, protože jsem to všechno spotřebovala. A vazelína, to byla skvělá, to jsem se koupila až taky 6. den s těma speciálníma náplastma. Tak to bylo na promazávání nohou. Předtím jsem použila Niveu, to tady už není. Tohle jsem měla na bolavy částí těla všechny. A tohle bylo na vyrážku, kterou jsem měla jako předtím na nohách. A tohle je mini hřeben skládací. Nevím, jestli to bude otevřít takhle se zrcátkem. Tady mám flašku. A což jsem ještě nepisovala, jo, tady nejdůležitější věc, kredenciál, takový můj pas vlastně, kam jsem sbírala razítka z cest a díky tomu jsem mohla mít vlastně ubytování, takzvané albergs, hostely pro poutníky za lepší ceny než normální hotely. A na konci pak ještě certifikát jsem dostala za absolvování cesty, který mám vedle v pokoji. Tak to jsem vlastně získala tady v katedrále se ještě v Portu na začátku mé cesty. Tam jsem si koupila tuhle mušli svatojakobskou a hnedka první den jsem dostala tyhle 2 odznáčky, co jsem měla pak na batohu. Tak jo. A co ještě? Tady to jsou mý botečky Merrell, co jsem měla. Hnedka první den jsem z nich měla puchýře, ale to bylo asi protože byly nový. A nemám tady spacák, který byl docela velký. Měl 1,5 kg a měla jsem ho půjčený od mý kamarádky Káti, která je z Hradce a potkali jsme se až v Portu. Tak jo. Tak to bylo asi všechno. Takhle, zhruba všechno. Ještě toho bylo o něco málo víc. A tak jo, to je, co jsem měla sebou na cestu. Uvidíme, jak to třeba bude příště, jestli toho bude mít jako míň nebo jiné věci. Uvidíme. To můžu srovnat takhle. Tak jo.